20%. Takového výsledku chtějí piráti dosáhnout ve volbách do Evropského parlamentu. Co chtějí v parlamentu prosazovat a jak podle nich má Evropa vypadat? To nám řekne předsedkyně Evropské pirátské strany zastupitelka města Brna a číslo dva na pirátské kandidátce Markéta Gregorová. Dobrý den. Dobrý den. Měla by podle vás existovat dvourychlostní Evropa? Uh, podle mě a nás, pirátů, by rozhodně dvourychlostní Evropa existovat neměla. Uh, samozřejmě je otázka, jak to přesně zadefinovat, protože de facto tady máme 28 rychlostí, že jo? Uh, každý se nějak snaží, nicméně si myslím, že bychom měli být spíš uh, solidární a vzájemně si pomáhat, protože dvourychlostní Evropa povede pouze k tomu, že se ty nůžky rozevřou ještě víc a ty státy, které budou vlastně Ponechány na té druhé pomalejší rychlosti, tak už se nikdy nedorovnají těm, které by takzvaně šly rychleji. A celý projekt Evropské unie by se posléze mohl taky rozpadnout. V případě, že by k takovému rozdělení došlo, jakou pozici by měla zaujmout Česká republika. Uh, tak zaprvé by měla být proti tomu, aby se něco takového dělo. A, a kdyby to nastalo, tak uh, rozhodně bychom měli být právě v, uh, v těch, kteří budou usilovat o uh, vyšší integraci, kteří uh, nebudou ponecháni na vedlejší kolej, tedy například i uh, přijmout euro a podobně. Mm -hmm. Bývalý slovenský premiér Robert Fico v říjnu loňského roku pro Českou televizi uvedl, že Slovensku svědčí hlubší integrace a přijetí eura. Země, jako je Slovensko, podle něj musí být v jádru Unie, aby v těžkých časech přežili. Měli bychom tedy přijmout euro? A to je taková zajímavá otázka, protože my jsme se k tomu zavázali podepsáním vlastně přístupových dohod. Takže je to na, jako podmínka vlastně našeho přistoupení k Evropské unii a v ní jsme. Samozřejmě pak je to další otázka plnění kritérií, ne všechny teď plníme, nicméně to ani některé státy eurozóny, no a to je právě ten problém. Ideologicky rozhodně Česká republika by Euro přijmout měla, nicméně. Teď, když jsme ve stavu, kdy některé státy eurozóny sami ta kritéria vlastně přístupová neplní, a my také ne, tak je teď spíš na stole otázka, jestli by se to předtím nemělo nějak reformovat, ztransparentnit a vyřešit ty základní problémy, protože jet na mrtvém koni s tím daleko člověk nedojede. Z průzkumu CVVM z loňského dubna vyplývá, že zhruba tři čtvrtiny Čechů si přijetí eura nepřejí. Zatímco nový průzkum agentury Median ukazuje, že vstup Česka do Unie samotné většina obyvatel vnímá pozitivně. V dlouhodobém programu Pirátů uvádíte, že by lidé měli hlasovat v referendech i o zásadních návrzích, jako je třeba členství v mezinárodních organizacích. Nemáte obavu z toho, že by takové hlasování mohlo být ovlivněné? Uh... Tak ono jde o to, že ten dlouhodobý program se právě zaměřuje na nějaké dlouhodobé cíle. Všeobecně oni se, hodně lidí se jako bojí těch našich referend, když to tak řeknu, jenomže my tady neuvažujeme o nějakých uh, pěti letech a hned tam jako nadspeme to uh, referendum o nevím, vystoupení z Evropské unie. Uh, to vůbec. Uh, naopak lidé by se postupně měli naučit, co to znamená vlastně demokracie na různých lokálních referendech o tom, Jestli tam budou mít koupaliště tam či onam, nebo postupně samozřejmě přijít i na ty národní, jako mně přijde jako třeba zajímavé tréninkové referendum, o kdybychom udělali referendum o střídání času. Nicméně tohle je něco na hrozně dlouho. A může to trvat jako desítky, možná jako stovky, že? protože uh, ta generační věc také se vlastně naučit přijímat tu zodpovědnost a informovat se a uh, proto je to v dlouhodobém programu. Samozřejmě v krátkodobém uh, nebo i v uh, programu do evropských voleb nic takového nemáme a uh, nemyslíme si, že v tomto stavu, uh, v jakém je vlastně informování společnosti a tak, uh, by se měly referenda o mezinárodních smlouvách a o uh, vlastně Evropské unii dělat. Uh, jak může takové hlasování dopadnout v současné době, vidíme v podstatě například v Británie? Uh, jaký způsob odchodu by podle vás měla zvolit, pokud vůbec nějaký? Um, Rychlý, <laughs> proto, proto, pokud se proto teda uh, rozhodnou. Do tohohle bych jako, jim nechtěla radit, je to jejich uh, vlastně rozhodnutí, a teď mluvím o, o hlavně politicích, i když samozřejmě i lidech, ale politici de facto mohou za výsledek toho referenda a to, jak celé pojali, a, takže to je to jako jejich problém, který musí vyřešit a pokud chtějí odejít, absolutně by neměli už vstupovat do evropských voleb Protože tím jenom naruší uh, celý vlastně demokratický proces. Protože um, nikdo pak s těmi vlastně Europoslanci, zvolenými potenciálně za Británii, nebude počítat, uh, anebo s nimi bude počítat a oni pak odejdou a teď. Ostatní státy vůbec vlastně neví, co, uh, co mají dělat, a úplně to podkopává celou pak legitimitu vlastně těch voleb. Takže uh, buď by měli odejít rychle, anebo vůbec ani uh, neúčastnit těch voleb. A přijeme jako chyba Evropské unie, že vůbec dovolila, aby se těch voleb zúčastnit mohli. Myslíte si, že by mělo smysl to referendum opakovat? Um, já si nemyslím, že. Uh, by měli v této otázce právě dělat úplně referenda, protože, jak je vidět, absolutně na to nebyli připraveni. Uh, třeba ve Švýcarsku, já vím, že o nich jako všichni mluví, ale já jsem si docela zjišťovala, jak tam přesně funguje a Oni mají velice vyrovnanou informační kampaň, je hodně striktně určeno, jak strana, která je pro a proti, mají vymezené časy ve veřejnoprávní televizi i celkově mediálním prostoru. A následně třeba ještě společně s hlasovacími lístky lidem přijde malá brožurka, kde je napsáno pro a proti velice stručně, aby každý, kdo půjde hlasovat, věděl, do čeho jde. A tohle samozřejmě v Británii absolutně nenastalo, byla to naprosto dezinformační kampaň vlastně, manipulovalo se s daty, čísly, informacemi a já si nemyslím, že by to referendum probíhalo jinak ve smyslu toho, jak by bylo právě vytvořeno v tom mediálním prostoru. Takže tady nejde vůbec o výsledek, uh, jestli by další jako referendum tedy uh, bylo spíš pro nebo proti. Tady jde o to, že by to zase bylo vlastně zmanipulované v tom mediálním prostoru, protože právě neumí ta referenda Británie s tím. A rozhodně je neumí v takhle obřích otázkách, které by měly být v tomhle hledu politické, protože politici jsou tam od toho, aby právě určili dopady toho ekonomické, společenské. Od toho si je lidi zvolili, aby najeli se odborníky a vyhodnotili to. A nebyla to nějaká dojmologie. Asi se shodneme na tom, že po Brexitu bude Evropská unie jiná. Jaká by měla být podle Pirátů? <laughs> um, No, že uh, nemyslím si, že bude tak zásadně jiná, protože Británie má docela historii toho být uh, vždycky tak trochu vedle, nevstupovat do všeho, co se děje, uh, ať už je to eurozóna uh, nebo uh, tím Schengen a tak. Prostě Vždy byla vždycky jako hodně euroopatrná, bych uh, řekla, a tudíž vlastně ten její odchod samozřejmě změní něco ohledně různých dotací a podobně, možná urychlí schvalování některých věcí, kde byla Británie jazyčkem na vahách, hlavně ohledně různých, řekněme, sporu s Francií, tam to bylo asi nejčastější. Ale nemyslím si, že se to změní tak zásadně. Naopak Měl, nemyslím si, že bychom se měli soustředit na to, jaká bude Evropa po Brexitu, ale jakou prostě chceme uh, Evropu jako takovou, ať už tam je kdokoliv, uh, a jakkoliv integrovaný. O jsem mluvil na začátku pak tady. Mhm. Uh, tak se teď pojďme přesunout přímo k vašemu programu. voleb. Uh -huh. uh, Evropský parlament koncem března schválil reformu ochrany autorských práv na internetu, která posiluje postavení tvůrců obsahu a přizpůsobuje autorské právo digitální éře. Uh -huh. uh, vaše strana tento den nazvala Černým dnem evropského internetu. Proč vám ta reforma tolik vadí? Tak nám nejvíc, uh, takhle, nej, předně řeknu, že jsme moc rádi, že se reforma autorského práva vůbec nastartovala, protože uh, to, co tam bylo doteď, je vlastně z uh, no, let, kdy ještě vůbec internet nebyl používán, digitální věk uh, nastal až poté a bylo to strašně obsolentní. Takže je dobře, že se něco uh, začalo dělat. Nicméně ta výsledná forma uh, není dobrá. Um, uh, vadí nám primárně uh, dva uh, takzvané články té směrnice. Článek uh, bývalý 11, nyní v přečíslování 15, a 13 v přečíslování 17. Ono Uh, hodně lidí je zná jako 11-13, takže o nich budu mluvit tak, ale no, by bylo jasné, že jsou přečíslované. Uh, 11 vlastně je problém z hlediska uh, novinářů a novinářských domů, protože uh, zavádí takzvanou vlastně daň uh, z odkazu, uh, tedy. Ten poskytovatel té služby, jako například Google, by měl těm novinářům platit za to, že tam může zobrazovat jejich odkazy. Jenže proč by takový gigant měl platit něco novinářům za to, že jim vlastně dělá reklamu? Že? Takže naopak jim nic platí. Patit nebude a těm novinářům se to tam zobrazovat nebude. Respektive, když to poskytnou zadarmo, tak ano, ale uh, jak pak mají vykonávat kvalitně svou práci. A naopak, ti, co rádi poskytnou svoje uh, odkazy zadarmo, když to tak řeknu, jsou různí konspirátoři a dezinformátoři. Takže... Uh, to prostě povede k zahlcení uh, internetu, když tak řeknu, dezinformacemi. Což není jenom nějaká spekulace. Uh, ten problém je v tom, že tohle už zkoušeli v Německu, de facto tu daň z odkazu a ve Španělsku, a naprosto tam selhalo. A přesně tohle se stalo. Uh, takže je uh, hrozná chyba, že se to teď zavádí na evropské úrovni, když už to v některých státech právě selhalo. Protože ty státy jsou naopak super inkubátorem pro Evropskou unii, aby věděla, co nedělat a udělat to naopak. No a samozřejmě nejkontroverznější. A nejdiskutovanější článek 13, který vlastně hodně lidí zná jako to, co ohrozí naše memíky a satyru a podobně. On se hodně lidí říká, že si nějak jako reformoval uh, tou francouzsko-německou dohodou nicméně uh, ve výsledku to vůbec nic nevyřešilo, protože uh, například to, že to nějak jako vy, výjímá, uh, z, uh, startupy a podobně jako poskytovatele, kteří jako začínají, uh, tak je zce pěkné, nicméně jenom po dobu prvních tří let. A pokud oni samozřejmě do té doby uh, nevyrostou, tak aby si pak mohli dovolit uh, různá opatření, která jako je ta, jim ta říká, že musí zavést, tak uh, pomůžou zabalit, protože uh, po třech letech prostě uh, budou muset naplňovat tahle opatření. Ta opatření jsou uh, například uh, vlastně Ono tam není zmíněno, že musí zavést nahrávací filtry. Nicméně je tam jasně dáno, že musí udělat všechno proto, aby se tam ten obsah na tom jejich webu třeba vůbec nevyskytl. To znamená, že de facto ho musí zastavit ještě, než se tam nahraje. A k tomu pouze lze použít nahrávací filtry. Takže také ty argumenty, že tam nejsou napsané, no když nějak jinak to udělat nejde než tím, tak. To je samozřejmě, už tam ani nepotřebují psát. No a ty nahrávací filtry jsou problematické v tom právě, že nerozpoznají uh, satiru, jsou naprosto nedokonalé uh, a hla, hodně drahé. Uh, jediný a ještě docela hodně nedokonalý uh, filtr, který uh, byl vyroben, je Content ID od Google, který největšího hráče na trhu. Tedy nejbohatšího, a i ten to nezvládl udělat jako dokonale Filtr prostě nefunguje dobře. A to znamená, že ty menší buď to budou hrozně draze vyvíjet a nebude jim to fungovat dobře, takže budou cenzurovat vlastně i to, co je naprosto legitimní obsah, a nebo si to budou muset koupit od vlastně svojí konkurence Google, což docela monopolizuje ten trh. A když jste říkala, že vlastně to může uh, i ten legální obsah detekovat jako nelegální, v případě třeba nějaké satiry nebo podobně, tak ale to se přece může potom jako později zkontrolovat a v podstatě to znovu nahrát. Uh, no ale kdo by to zkontroloval? <laughs> uh, tam jde právě o to, že to množství nahrávaného materiálu ne, není ve lidských silách zkontrolovat ručně. A pokud to ten automatický filtr nerozpoznal... Uh, kdo to pak má jako zpětně nějak uh, řešit. Že? Oni by si ty uživatelé tím pádem uh, a to už se jako vlastně děje. Uh, oni si sami musí zjistit, že jim to bylo zablokováno a následně musí jít vlastně za tím poskytovatelem a řešit to. Ale často ten poskytovatel přenáší tu odpovědnost právě na nějaké uh, externí uh, firmy nebo poskytovatele, který třeba vy, vyrobí něco jako ten nahrácí filtr a s nimi už je úplně nereálné se bavit. Takže vlastně na to, tu osobu je aplikována presumce viny, uh, což uh, v našem právním státě by vůbec existovat nemělo. A ještě si to pak musí hrozně komplikovaně vlastně a úplně sám bez nějaké jako, podpory uh, řešit. To není prostě ta cesta, kterou bychom měli jít. A jak by se tedy mělo autorské právo reformovat, aby neznevýhodňovalo ani jednu stranu? Um, co myslíte tu druhou stranu? Předpokládám, že myslíte autory a pak tedy myslíte uh, no, třeba velké nahrávací třeba, společnosti nebo, třeba, nebo, uživatele, nebo, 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 nebo nebo Jako je třeba Google, uh, ty větší uh -huh. společnosti, které z toho, podle toho, co říkáte, budou profitovat. Uh, je to tak? <laughs> no, tak hlavně by se konečně mělo to uh, autorské právo zaměřit na ty autory a začít podporovat právě je, protože uh, když to uh, tak řeknu, uh, já jsem třeba jako... Zpěvačka, hra, ukulele. A kdybych nějak chtěla začínat, když tak řeknu, tu kariéru třeba na YouTube, uh, tak uh, kdyby tam byly ty nahrávací filtry, nebo už teď, pardon, už to vlastně i teď do velké míry, uh, tak bych chtěla asi začínat kavrama, že jo? jako prostě existujících písniček, protože na ní se dobře člověk naučí, ostatní vidí, jestli se jim líbí ten styl, a pak bych třeba mohla začít s vlastní tvorbou. A mezi tím získám ty sledovatele a je to prostě super. A nikdo na tom netratí, že jo. Já tu kapelu jejíš cover hraju, jsem skutečně neochudila. Naopak dělám vlastně reklamu i jim, že A ale právě uh, tyhle covery už třeba YouTube teď potlačuje uh, často a není, no demonetizuje takhle a není možné uh, to tam mít nebo uh, je, ale právě za to nedostanou nic. Uh, no a to vlastně úplně pak by pak potlačilo, to, abych já začala něco tvořit, že, jako ten autor, uh, jde to úplně proti tomu. Takže mělo byste jako reformovat uh, konečně s ohledem na ty autory, ne na uh, prostě autor uh, vydavatelské domy a právě velké korporace. A uh, to. <laughs> V programu Evropské pirátské strany uvádíte, že prosazujete co to je, obecnou a komplexní legislativu na ochranu whistleblowerů poskytující ochranu osobám, které upozorní na otázky, které jsou ve veřejném zájmu. Mm. Začátkem dubna byl zadržený Julian Assange, tedy zakladatel serveru Wikileaks. A váš kolega, pan Ferjenčík, to okomentoval takto. Assange za mě člověk, co si zaslouží respekt. Velká většina jeho líků, podle mě, byla ve veřejném zájmu. Že má svý mouchy je bez debat. Souhlasíte s ním? Uh, ne úplně plně. Uh, já si myslím, že Assange je člověk. A je to člověk, který mohl uh, udělat chyby, uh, určitě dělal a tak. Uh, a je to člověk, který by měl být za ty chyby, které uh, případně spáchal, tak uh, souzen. A teď samozřejmě ale mluvím o chybách uh, ve, ve smyslu toho sexuálního obtěžování ve Švédsku. On byl ve Švédsku, tam je obviněn uh, ze sexuálního obtěžování, měl by se tam zodpovídat. Nicméně uh, Wikileaks... Není člověk ani souhradlení, vyklík se myšlenka. A tu rozhodně jako Piráti prostě podporujeme a měla by být uh, zachována a všichni, co se na ní podílí, by v tomto ohledu měli být uh, chráněni. Takže jsme naprosto proti tomu, aby uh, Assange byl vydán do Ameriky, když v úplně jiné zemi uh, publikoval něco na internetu a Ano, mohl tím, teoreticky nejsi jistá, porušit nějaké zákony v Americe, jenomže to je stejně, uh, jako vydat ho tam, by bylo stejně bizarní, jako kdybych uh, já třeba tady na, v České republice nahrála na internet karikaturu Mohameda a nějaká uh, muslimská země uh, by požádala Českou republiku a to, ať mě vydá, můžou mě tam soudit. Uh, tohle jako nejde. Ale zároveň uh, chci jako prostě zdůraznit to, že se uh, jako víceme od Assange hodně jako vymezit ohledně toho sexuálního obtěžování, protože to je naprosto jako nepřijatelné. A v těch materiálech, které Assange zveřejnil, byla i spousta osobních údajů, v podstatě dalo by se říct nevinných lidí nebo lidí, kteří nějak nesouviseli s tím, co chtěl původně asi zveřejnit. A zároveň se taky vybíral to, co zveřejňuje. I v tomhle případě by takový člověk měl být maximálně chráněn? Uh, jak říkám, uh, je to člověk, který dělal chyby. Myslím si, že tohle jako chyby rozhodně byly. Uh, nicméně, i tak si nemyslím, že by měl být vydán do Ameriky. A to proto, že ho tam velice pravděpodobně uh, čeká mučení a uh, ne něco, co my tady v Evropě jako můžeme považovat za demokratický proces. Dalším z významných bodů vašeho programu je ochrana životního prostředí. Uh, uvádíte v něm, že je třeba posílit sankce v případě nedodržení zákonu. Skutečně si myslíte, že zvýšení sankcí povede k nějaké změně. Uh, a Sankce Sankce za třeba nedodržování jako emisí a, a podobných těch celoevropských uh, nařízení. Uh -huh. Uh, já si myslím, že je to vždycky kombinace více věcí. Tady to je jakoby jedna věc, že vytažená, ale to není jenom o tom, že uh, půjdeme a budeme dávat sankce. Uh, to je spíš, jako si myslím, i takový uh, upozaděnější krok. Nejdůležitější je třeba i pozitivní motivace, uh, kterou jako osobně zastávám jako úplně ve všem a nejvíc. To znamená, uh, pokud, uh, nevím, ta firma dodržuje ty platné třeba emisní nějaké uh, předpisy a podobně. Uh, pak by měla vlastně za to být, když tak řeknu, pochválena ve smyslu, uh, nevím, nějakých uh, dotací, když to je, tak řeknu, no, to tak jako uh, z, z hlavy nicméně. Uh, ty sankce tam podle mě nemají takovou jako zásadní roli, no, ne, nevím. Evropská jako. unie by podle vás měla také i nadále omezovat emise oxidu uhličitého. Ale podle údajů z roku 2017 jsou největšími producenty, nebo ta největší pětice, Čína, Spojené státy, Indie, Rusko a Japonsko. Proč by se o to teda měla zajímat Evropa? Proč by Evropa měla zavádět další opatření? Uh, tak pokud po někom něco chceme, uh, aby dodržoval a sami to dodržovat nebudeme, nebo prostě nepůjdeme vlastně tím dobrým, pozitivním příkladem, tak uh, si myslím, že to od nikoho vyžadovat vlastně nemůžeme. Uh, já si myslím, že je důležitý jako to dělat, protože klimatická změna je uh, obří problém a říct, oh, uh, oni taky nic nedělají, tak my taky nic nebudeme dělat, je hodně, uh, hodně zpátečnická myšlenka, úplně uh, prostě mimo mísu. Uh, měli bychom mít příkladem, měli bychom s tím něco dělat a uh, Vlastně ten, uh, to, že my půjdeme příkladem a budeme ukazovat, že to jde, a například i se díky tomu vyvinou různé nové technologie, kterými se dá různě, prostě třeba ty emise u výroby snižovat a podobně, uh, tak je pak můžeme exportovat uh, a pomáhat jako dalším uh, na, do toho rozjetého vlaku záchrany planety uh, naskočit také. Hostkou Studexu byla Markéta Gregorová. Díky za rozhovor. Já děkuji za pozvání.